Ondro! Pojď! Komu tleskáš? Vidě! Vidě, Ondro! Já si nevím, když běž, já mám nepotkopil, tak co? Ondro! Slabit, aby ho vyhodil, aby ho vyhodil, ale my hrajeme o životní zápas, o život, zápas, ale já už nevím, jak mi to mám říct. Sam! Dál, tak ten faul, tak nebude, tak on nebude faulovat, to je jednoduchý. I've never done anything like this. I've never done.
Erik, tak to! Důraz, důraz, to musí letět, pryč. Ty jsi tam dostal loktem, víc? No, on tam neměl vzít. Ponejte si víc, ty mi toho zkus bytem. Ty ponejte si víc,